Dobrý den! Ne, klidete. No tak jo, tak tady je retard a tohle je Bonon. A my tady Jo, počkej, load game, aha. tady máme vlastně Lego Lotr nebo Lego Lord of the Rings. My jsme to chvilku tady hráli, aby jsme si tak prozkoušeli. 3 hodiny. No, přibližně 3 tak. minuty. No, ale jako... Ale tentokrát to skipnu. Hajzle. Počkej, až to skipnu. No, ty Lego hry mi připadají jako fakt takový, jako fun, že jo, a stejně i prostě, stejně i Jo! prostě takový zábavný. Skipnul jsem to! Jsi debil. No tak užijte si to, zatím tohle intro. 3 were given to the elves, immortal, wisest and fairest of all beings. 7 to the dwarf lords, great miners and craftsmen of the mountain halls. Jestli se vám líbí můj hlas, Počkavačku, nech je to, nech. Rings were gifted to the race of men. Pravo. ten vpravo je totálně heterosexuální, abyste věděli jenom pro... Je takový, on je banán trošku takový, no speciální, jak bych to řekl. Taky to. Dobře, myslím, že tohle se stříháme, takže... Oni neuviděli intro, protože to dělá v intro. Ale prosím tě. Nemůžeš to se stříhat. Můžeš to se stříhat. But there were some who resisted. Jestli se vám líbí můj hlas, tak mě třeba zavolejte. Hlavně když jste takový ty upocený chlapci v bílém tričku, kteří jsou ve hrách vždycky jako takový ty bossové prostě, třeba mám. Always trust a man in a big wide way. Jako prostě ty mě přitahují nejvíc, nebo taky, když jste sexy asiatka, tak to je jako v pohodě, ale... Myslím, že je to moc nahlas, ale... Přece no. Jsi ještě slumem. Jo, no, tak jo. Počkej, jak já to slumem. Opí. Ty krávo. Porci. Počkej, já to slumem. Options. Na dvojku to je. Ne. Accept. No. Akcept. Akce. Ty já umíš anglicky, co? Jdi do prdele. No tak jo. Jemu to nejde. Jo, dobrý. No, tak super. Oh shit! Tak to jsou ohledové, tak musíme je zabít. Protože my nejsme rasisti, jako Tak jsou takový zlý a černý, teda zlý a... zelený, nebo taková divná bežová vyblitá barva. To je rasistický. Neseká se tak prdě. Protože se neseká. Tvoje máma se seká. Moje máma se neseká. Tak jo. Ej, ale tohle Sekám to jak tobě až vegetariány. jako, Opačně. Jako není to až takový jako... No. Není to až takový, tak jako na bojový systém, jako třeba Star Wars, Lego Star Wars. Tak ale Lego Star Wars ale já hru tu bojový systém, já tady třeba ten dodžuju ty moje útoky a tak, jako štítama, víš co, to je hrozně lepší. Já se těším, až budu moc hrát z Legolase, to budu moc střílet z luku. Legolase. Jo, to je takový ten divnej elf. Kde? Tenhle, jo, to je borecký. Tenhle idiot vůbec Počkej, já to udělám na ty lepíči, teda svině. To musíme vystřihnout. Ale asi to neuděláme. Protože jestli tohle Proč slyšíte... jsem rebel? Protože jestli jste tohle slyšeli, tak jsme to nevystřihli. Já mám taková filozofická otázka. Mě zabili nebo já jsem někoho zabil? Já jsem někoho zabil. To je jedno, tyhle Lego hry jsou právě na to nejlepší, že nejlepší. Že prostě tebe jako si se můžou zabít, ale jenom ti dají jako pryč ty. Money. It's my fucking money. No 15 FPS. No to není dobrý, ale je to na Lego, je to údě. Hele, já to teď zvládnu, ty to zvládnu, okej. Okay. Myslím, že já to můžu zničit. Ne, nemůžeš, tenhle týpek s tímhle mečem. To je ten. Jo, to je ten. A on Isildur potom mu usekne ruku, že jo? Jakože je retard, to si chtěl říct. No. Retard. Elendil. Do prdele, co to tamhle na vrcholu je? Okej. Kde? Kurva, já tady mlátím do toho, teda kurní, jako do... Když si jdu.
Tak Si jo. ponožku. Moje ponožka je normální. O, teď ho zabij. Nebo je retardovaná, možná jako já. Nevím jak tě nevím úplný. Nejdete monitor dát nějaký normálně? Victory was near. O, to je borec. O, je. Jo. Pěkně zvedni meč, aby jsme ho viděli, jo, jsi showman, jo. The power of the ring. Jo. Co to je za teplý hlas? O, to je ten. Jo, já to Ty vole, to je holka, ty idiote. Jo, tak, no to se nevím. Ty vole, tenhle debil nikdy neviděl. Jak může mít robot na Nikdy sobě? neviděl ani nečet Pána prstenů. Jak může mít robot na sobě prsten? Není robot. Je to robot. Není to robot, počkej, tohle si sejmeme. Počkej. Co to laguje? No jasně, že to saveuje, když se to laguje jak prase. Co děláš? Že sejvuju to. Ty vole, 46. Lol, teď máme FPS docela dost. Ty vole, co to je? Nemenuje, jo. Co s tím máme udělat? Musí se zarazit ten palcát, že jo? Au! Ty vole, tenhle má lightsaber! Ty vole, koukej, to je Jedi! Koukej na ten lightsaber! Ty vole, idioté, to je ten speciální meč. Lightsaber! To lightsaber, you need a lifesaver! You need a lifesaver. I don't know what I'm speaking by an illegal immigrant. A co máme dělat? Jo, tady tohle! Proč Martin, Musíš do toho koukat, jo dobrý, jej, život pryč. víš, že jsem mlátil do tebe? Já mám lightsaber! Jo no, ale tohle je docela brec, ale za chvilku chcípne, bohužel. Jo, pardon těm týpkům, který ještě nikdy to nehráli, já si, že jsem vám spoiloval. Ale to bude tak asi za 5 minut, no, i míň. Tak si do prdlu. To je smrad. To je takový smrad, že od toho ještě. Ohňovej smrad. Ty vole, takový smrad. Shit, pěkně, smrdíš. Já jsem byl hodný kluk, dával jsem to cookies a mlíko. Smrdí ti porážky, ty svině, au. Dával jsem to cookies a mlíko, byl jsem hodný hol. Kurňa, kde jsem? Jo, lightsaber. Můj poznávací znak je lightsaber. Shit. You have a lightsaber? You need a lifesaver. No, dobrý, a teďka do něj. Ej, Za mnou je další život, protože ještě jeden a bude vysvětí. Ne, už mám jeden život jenom. Ne, to je ten druhý. Co jsi ty máš jenom jeden život. A když šel prd. No, ale já jsem rychlý, já jsem elf. Šel smradlavý prd. Já jsem smradlavý elf. Ne, jsem mrtvej elf. Jsi smradlavý mrtvý elf, jako jsi smradlavý. Pomoc! Saruman neumí mířit. To není Saruman, idiote, to je Sauron. Ježíš. Nějaký ten prací prášek neumí mířit. Sauron, to je prací prášek. Co jsem to dělal, tyjo? Já jsem klouzal potom. Fuck, on fakt neumí mířit, ale umí mířit, a protože já jsem retard. Honí mě velký... Fakt, ono ty takhle kouzat po Ano, honí mě velký železný úchyl.